Já teď nevím. A nechci si dát třeba tu nálepku ze sklonina, vodu, to bylo lepší. Nebo střežte, ještě tu vodu. Však na to taky hádí s pačkama, jak se skloníme. Jaký příklad? Batman zabude. Batman. Já teď nevím, jak si to mám udělat to, že když to vyhodím, tak to říká. No, jsem dostali. Byli to v klidu a ty si vyřáte. Jo. No? Že bych to taky a nechci nezvat. Ty bych chtěl udělat. No? Tak je. Tak voda. Dobré, na kupiču. Já bych taky řekl, že to je. Až. Kedu. To máš. Je to tak jedno.